festivalu Colors of Ostrava, který proběhl v dolní části oblasti Vítkovec od 17. do 20. července, vystoupila i francouzská zpěvačka Zaz. Premiéru na festivalu měla před 2 lety a mnozí si pamatují na okamžik, kdy přišla na pódium a nad ním se rozprostřela duha. Letos se v Ostravě objevila podruhé a odpověděla i na několik dotazů, například na to, co pro ní hudba znamená. Chanté, c'est me connecter. Takže hudba, to je, jakoby každý umělec na to má nějaký svůj názor, má na to nějaký jiný pohled, ale pro mě to je v podstatě takové spojení se, propojení se s ostatníma lidma. Pěv je pro mě takové spojení s mou radostí, takže když zpívám, tak jsem šťastná. Momentálně Zaz hodně cestuje, protože už s vydáním svého prvního alba v roce 2010 se stala světovou hvězdou a o její koncerty je zájem. Psaní nových skladeb ale nestagnuje. Na turné, na kterém právě je, prý obvykle přichází spousta nápadů. Spolupracovat s Quincy Jonesem, producentem a skladatelem, který stojí mimo jiné za nejslavnějšími písněmi zpěváka Michaela Jacksona, je jistě veskrze prestižní věc. Zase si je toho vědomá a připouští, že nápad na tu kooperaci přišel vlastně náhodou. L'étranger ou en France, les gens me disaient, mais pourquoi tu fais v podstatě byla spousta lidí, jak ve Francii, kteří by chtěli, aby zaspívala staré klasické francouzské písničky, ale když se o tom bavili, měli debatu, tak jim basák říká, ale proč? Protože jakože zase nechce dělat staré francouzské šansony, ona chce prostě dělat jazz, takže padlo jméno Quincy Jones. A když ho zmiňovala nějakou dobu zpátky, tak si je všichni smáli a pak říkal, a prostě kdo jiný by tomu měl věřit, že to vyjde, než my. Na pódiu Colors of Ostrava předvedla Zaz povedený a energický koncert. V její hudbě se mísí řada stylů, má vynikající doprovodnou kapelu, ona sama vládne velmi zajímavým hlasem a navíc se měnila i podoba pódia tak, jakou náladu písničky právě měly. Zaz také komunikovala s diváky v češtině. Věty četla z papíru, který měla u svých nohou. Takto přibližovala obsah svých písniček. On dit que les tourneurs ne pensaient pas que ça puisse marcher et en fait il y a une demande de l'étranger de Isabelle mluvila o tom, že hudba jakoby celkově je to důležité a že v podstatě není to ani tak o nějakém kapitalismu a hudbě, ale že si myslí, že spousta lidí dneska už má dost kapitalismu a vrací se zpátky k přírodě a k tomu, co je prostě fajn a k ochraně země a tak dále a že celkově i projekty takové ty environmentální jsou důležité, takže třeba to všechno propojit. Zaz se letos v Čechách objeví znovu. 29. listopadu vystoupí v pražské hale Forum Karlín. Tuto informaci zveřejnila hned po skončení svého koncertu na právě skončeném 13. ročníku festivalu Colors of Ostrava. Za rok tedy na viděnou.